7 miljard ihmisen kellopojit, koronaviren sarst va covid-19 arst. Tovalki, nimitst monasa tilonei modernejši technologie a roboti. Zvítězili jsme. S koronavirem jsme však vymítili i lidstvo. Teď bojujeme proti novému viru sarstvi koronavirus 20. Napadá naše skeletony po časté dezinfekci od sarstva covid-19. Korodujeme a prohráváme. Budoucnost je nejistá. Nežerte netopíre. There once was a future in which humankind was hunted by a machine that could think and terminators built to kill. A future without hope. Život nelze omezovat. Dere se na svobodu. Život si najde cestu. Zánik říše.